V treťom zápase dnešného večera uvidíme výškový súboj, pretože 178 cm versus 169 cm, Dracula Jim versus Fable Jim, no a je to Leo Trúbka versus Dominik Prchal. Tak do ten zápas se rozhodně já těším, protože je to Dracula versus Fable, to znamená dva velký kamarádi, se už potkal jako trenéři v Rohách delší dobu, takže to zábavu bude postaráno. A jak si říkal, Leo Grudka 178 cm, Dominik Prchal 169 cm, takže to bude taky zajímavý. To může být jeden z rozhodujících faktorů, protože ty údery a ta dĺžka rúk veľakrát zohrává velkou rolu. Pojďme si představit tohto borca. Dominik Prchal je to teda jeden z dvoch dnešných zástupců Fable Gymu. Na jeho konte sice vidíme nulu v profesionálnych zápasoch, no zápasené má Baku amatérské turné, rozhodně to nie je nejaký nováčik. Očaká ho veľmi ostrá premiéra v Superingu, dostať na svoj úvodný duel ostrieľaného Lea Grudku, ktorého bombardovali mená ako Fajta, Miku a Dubsky. No tak to bude chcieť veľkú aktivitu a rozvahu zároveň. Určite inak samozrejme Dominik Prchal ze silného pražského klubu, ze Fable Gymu, kde je teď pořád na porce borců, takže má s kým trénovať, takže rozhodne přijel připravený, nechtěl prohrát, takže uvidíme, jak si poradí Leo Grudka, který má na svém kontě už 10 zápasů. Takže zkušenost bude rozhodně na jeho straně, ale naházíme filtr do žita, uvidíme, jak si s tím Dominik Prchal poradí. No a my jsme na úvod tak trošku aj analyzovali Lea Grudku, protože veľakrát mal aj nešťastie, bolo to čisto o bodoch, takže dnes by mohol prelomiť túto smolu. Poďme si ho predstaviť. Leo Grudka, jeho štvrté vystúpenie na Dracula Fight Night. V každom jednom prehral na body a rozhodne by teraz už ako zástupca Dracula Gymu chcel potešiť domáce publiku. Do Bystrického Gymu prestúpil mesiac po DFM 5. Martine nebol jeho primár thaibox, ale MMA, ale on sa samozrejme chcel skôr zamerať na ten stand-up. Na DFM 2. sa stretol s Janom Fajtášom, ktorého sme mali posledne v hlavnom zápase večera, kedy Leo odišiel so zlomenou sánkou a zlomeným nosom a Ministry of Funny to rozhodol nemohol. Treba ale tiež povedať, že to bol zápas večera. Stretol sa neskôr tiež s kvalitným Jacobom Mikulom, no a naposledy ho 2-1 na body porazil Jarda Dubsky. No a v sérii zápasov pokračuje ďalej aj po Dracula Fight Night 6, má to už dohodnuté ďalšie 3 zápasy o mesiac v Žiline v rámci profesionálnej Muay Thai ligy PML, no a následne aj v Martine sa predstaví na domácom gala. Sice má teda 6 prehier, no keď sa pozrieme na jeho 4 výhry, 3 z toho boli KO. Určite, hlavne tie jména, ktorý si citoval, ať vyhral nebo prohral, v tiehle tých prípadech prohral, tak sú to proste jména, ktorý majú mraky zápasu za sebou, obrovskú skúsenosť. A takže tady skúsenosť v tomto zápase bude rozhodne na strane Lea Grudky a uvidíme, jak si s tým poradí práve Dominik Prchal ze Fable Gymu. No a z každého aj prehratého duelu odchádza ten zápasník skúsenejší, no a tieto skúsenosti, ktoré už získal, môže dnes pretaviť súboj proti Dominikovi Prchalovi. A opäť vidíme malé rukavice, to znamená Muay Thai 3x3 minúty MMA rukavici. Starší, skúsenejší Leo Grudka, teraz zástupca Dracula Gymu, hlavne vyšší 178 cm versus 169. Dámy a páni, budeme dnešný večer pokračovať s tretím zápasom dnešného večera. Poďme sa spoločne pozrieť, aký bude. V kategórii do 65 kg Muay Thai 3x3 minúty malé MMA rukavice. Poďme spoločne pozrieť oboch borcov. Najprv Modrý roh, 19 rokov, 169 cm. Jeho úplná profesionálna premiéra v ringu práve tu na Dracula Fight Night 6. Za Fable Gym Praha pod vedením trenera Andreja Hutníka Dominik Prchal! V červenom rohu 22 rokov, 178 cm, 10 zápasov, z toho 4 výhry a z tých 3x KO, 6 prehier za už domáci Dracula Gym Banskú Bystricu pod vedením trenérom Vladimírom Moravčíkom, Leo Grudka! Vašim rozhodcom v tomto zápase bude Aleš Kuric, bojovníci do stredu. Chlapci, jedete full Muay Thai, 3x3 minuty. Pravidla znáte, poučení ste byli. Pozdravte sa, spadky do rohu.
S obrovskou motiváciou vstupuje Leo Grudka do tohto zápasu. Napraviť to nepriaznivé skóre, napraviť si reputáciu a ukázať aj domácemu Vladovi Moravčíkovi, prečo prestúpil do Dracula Gymu a že ho chce reprezentovať. Proti mu je mladý Vlčák ze Spable Gymu, taky ze silného pražského oddílu, tak uvidíme, jak si s tím Leo Grudka poradí v případě Dominik Prchal. Grudka zatiaľ vyčkáva. Keď vidíme tú výškovú převahu, samozrejme rozsah paží bude úplne nikde inde, než má Dominik Prchal. To by mělo hrát do karet práve Leo Grudkovi. Bol aj tvrdý loutík. Přesne tak. A střední ruky se pokusil Dominik Prchal zasáhnout, ale tady už vidíme větší zkušenost obou borců. Opäť ta přední ruka zlobí. Ale Grudku trošičku, ale zatím si to... Tak tá ďalšia prešla. Přesně tak. Toto je to, prečo sa radi pozeráme na zápasy v malých rukaviciach. Tady Grudka dobře kontroval. Trefil oboma rukama i svého soupeře. Už tam vidíme krev. Myslím, že právě volá Grudky. Na tváři. Ale ten Dominik Prchal tu přední rukou neustále zlobí. Mám však informáciu z domáceho Dracula Gymu, kde práve Leo Grudka viacej zapracoval na rukách, nakoľko jeho doposiaľ, ako keby výkony boli práve zlyhaním na základe toho, že mu padali ruky, tak veľmi zapracovali práve na boxingu aj s podvedeným trénerom boxu Štefanom Bohinským, ktorého týmto pozdravujeme samozrejme, ale podstata je, že Leo Grudka, ako vidíme, stále sa snaží držať ruky hore, takže verím, že to padlo na úrodnú pôdu. No ale ako vidíme, niekedy tá ruka proste prejde, lebo tá malá rukavica vie urobiť veľmi demolačné veci na tvári. No, na úrodnú pôdu to padne, ak bude držať ruky hore po zápase. Inak musíme zmínit, že Leo Grudka má 178 cm při 65 kg, což je jako obrovská výška na jeho váhu. Takže rozhodně těma rukama, pokud je bude umět správně používat, může zlobit svého soupeře. Ale teď opět ta přední ruka neustále. Leo Grudka už kontruje přes ní. A Prchal si naozaj vie nájsť tie miesta, kde prejde tá ruka. To je evidentne jeden naučený a dobře naučený úder a to je přední takový ten hák. Opäť to tam taký plovák skúsil, dobrý louky kot Prchala. Ta Grudka si čeká na svoj úder, ale to je evidentní. Ale Prchal, ale dobře tam. Zakončí to kolenom, tak nevyšlo do toho. A opět Prchal trefil s přední rukou. A přední, zadní, trefená. Ale Leo Grudka skvěle kontruje do těch ohnutých úderů. Zabera grády. A opět tvrdé koleno. A Prchal kontruje rukami na ten trefený, na to trefené koleno. A opět vidíme krev na obličeji. Tak už začíná nacházet recept na Prchala, na to ohýbání do toho předního úderu. To je taký zvrat v tom prvom kole, že Leo Grudka naozaj spoznal ten plávač, ako si to nazval. Ale tohle je úder, který používá vždycky Jarda Číňan Povorský. Celou svou kariéru je to neuvěřitelně jako tvrdý, nebezpečný úder. Když ho dáš v pohybu, tak není vidět a trefíš. Leo Grudka to má napsaný na svý tváři, to vidíme. Prostě ten úder tam našel několikrát to místo a odevřel ho. Ale Leo Grudka je evidentně zkušený borec a už si nahledal tu cestu, trefal tam kolena a to ohýbání právě Dominika Prchala do těch úderů už pak začalo být hodně kontraproduktivní, tak uvidíme, co se stane ve druhém kole. Tak mimochodom, tento úder, který opisuješ, si mal před očami v zápase Vemola a Attila Vek. Ja, přesně tak, no. To je ten, který vlastně típnul Vemolu, je to tak. A tam byl ukážkový. Nejhorší úder je ten, který nevidíš. Ten mozek na to není připravený a pak jsou to ty tvrdý KO. Tak jdeme do druhého kola. Já jsem sám zvědavý, jakou dostali taktiku oba borci do druhého kola tohoto zápasu, protože první kolo bylo rozhodně zajímavý. Hlboký nádych na straně modrého rohu. No a pojďme se společně pozrieť, že ako to Dominik Prchal zvládne tentokrát, alebo či to zvládne lepšie práve Leo Grudka. Ale tvrdá přední Leo Grudky. Ale Dominik Prchal opracuje tu samý mincí. Je někdy z našeho místa dobrý sledovat trenéry obou borců, když se podíváš.
Je to prostě prožívají víc než svůj zápas. Ale jsou kontry jako kráva. Toto je to, čo sme opisovali na začiatku, že Leo Grudka už má tú skúsenosť a možno tu v druhom, v treťom kole sa to môže prejaviť. Na druhej strane Dominik Prchala, jeho premiéra v profiringu, a rozhodne by chcel odchádzať s rukami hore. Přesne tak, ako dáva do toho všechno. Leo Grudka je vidieť trošku, že z ústupu si hledá tú správnu cestu, nikam nespěchá. A už si hlídá ty údery, ktorý má práve Dominik Prchal nebezpečný. Dobrá přední, opět přední zadní, teď vyměnil, začal zadní a trefil krásně Prchala pohybu dopředu. Už se hlídá, využívá tu právě dílku svých paží, šikovně. Už krev na tváři právě Prchala. Zase přední a pokus o high kick. Už si to hlídá Grudka. On Prchal vždy s tou prednou ide akoby trošku dole. Přesně tak, přesně tak. Ak to využije Grudka nejakým tým kolenom, prípadne zdvihákom. Už kontruje přední rukou, pretože je delší samozrejme než jeho soupeře, takže si hlídá vzdálenosť. Opäť zase začína přední rukou, jakmile se hne Prchal dopředu, tak tam každé cítí na svým čele to razítko od Lea Grudky. A teď přidali zadní ruku a která mlaskla. Zase. Stále vidíme tu výmenu tých jabov a neviem, či aj vy to tak vidíte ako ja, ale Leo Grudka vždy trafí, ten jab dobre dopadne, avšak nerobí nejaký veľký damage práve. Ale teď Prchal trefil nádherne zadní ruku. Je to, jak říkáš, určite, ale ja si myslím, že to je taktika. On si hlídá... A opäť veľmi krásna výmena. Přesne tak. On si hlídá pohyb Prchala práve tým jabem a pak kontruje nejakým ďalším úderem. Ja si myslím, že tou skúsenosťou by si to práve mohol podržať, a to aj v následnom treťom kole, ktorá nás čaká 24 sekúnd. Ak sa samozrejme v tom závere tohto kola nič prevratné nestane. Ja myslím, že pokiaľ by viacej možno energie, väčšiu silu dal práve do toho zdvihaku, ktorý má veľmi dobrý Leo Grudka, tak možno ak by trafil na bradu. Ale tu bola brada Lea Grudku práve. Ne, to ja myslím, že jenom schodil sa o soupeře. Ale teď vyzeralo to ako presná brada. A už si to tam chcel vidieť. Tak to je to, čo chceme vidieť. Tak, tak, tak. Ale rozhodne sympatické výkony Dominika Prchala, ktorý neustále jde dopředu, snaží sa najít bradu svojho soupeře. Ale myslím si, že tohleto kolo zaměšilo za Leo Grudkou, ktoré svojí zkušenosti práve natrefovalo rozhodne přesvědčivější údery. Tak teď uvidíme zajímavý sestřih právě toho, co se stalo ve druhém kole. Teď vidíme ten tlak právě Prchala na svého soupeře. Ale Leo Grudka bez nějakých zvýšených emocí. Zase vidíme ten krásný jab na to čelo, jakmile se hne jeho soupeř. Tak kontruje předním direktem. Opět. Otázné je, kolik to tomu zápasníkovi prináša, keď tě něká na seba ten tlak a spozná toho supera, ale na druhé straně aj veľa ran už inkasuje. Já právě myslím, že Leo Grudka ve druhém kole tohleto přečet a tím jobem právě kontruje to, aby ty údery na ně nepadaly, aby si to ohlídal. A myslím si, že to se ve druhém kole dařilo, i když nepřidal ten větší tlak na ten na branku, jako, jak se říká. Uvidíme, co se stane ve třetím kole. To máme v této chvíli před sebou čtvrté vystoupení Leo Grudku na Dracula Fight Night. Opět zase Dominik Prchal jde do svého souboje, zase přední hák. High kick. Mali trošku aj výskokom. Teď už Dominik Prchal si hlídá vzdálenosť. Už nechce inkasovať zbytečný údery. Asi počul, čo to od svojho trénera v rohu. Pět přední ruka. Dominika Prchala. Zase začíná přední rukou. Leo Grudka čeká. Čeká na pohyb svého soupeře a z něj vymýšlí údery sám. Myslím, že to je dobrý spodek. Nádherně trefil Dominik Prchal svého soupeře. Ale Prchal je rozhodně aktivní, zkouší různé způsoby. On je aktivnější právě Dominik, jako můžeme vidět. A vyzerá, že zatiaľ tie prvé sekundy v třetím kole hovoria o tom, že... Pokiaľ pôjde takto ďalej a
Lou Grudka nič nevymyslí, toto kolo by malo patriť jem. Dominik Prchal tlačí, prostě jde si to svým. OP, dobrá přední, zadní. High kick trefený. Oh, nádherné koleno, ale Leo Grudky. Že Leo Grudka by, myslím, že má zbraně a schopnosti začít trošku zatlačit do svého soupeře, nechat tvořit jenom jeho, ale spokojí si zatím jenom s obranou a případným útokem. Dobrá přední zadní Leo Grudky. No, mal by to změnit, protože už len minutu a 15 sekund má před sebou v rámci tohto zápasu. Dobrá přední, zase Grudka. Nádherné koleno, zase do toho ohnutého pravého, opět trefené koleno. A teď Leo Grudka sbírá body. Leo si povedal, že našel se konečně recept. Taktika je jasná. Prostě hlídat si vzdálenost a z pohybu svého soupeře trefovat. Opa, dobrý zdvihák, dobrá přední ruka, Leo Grudky. Opět zdvihák na bradu. Pro sympatický výkon Dominika Prchala, který prostě stlačí úder neúder pořád dopředu. Po každé aktivitě Grudku jde do kontry. Sekunda volná, dobrá přední, teď trefená, teď to Leo Grudka zbaštil Dominiku Prchalovi. Ale Dominik Prchal má hlavu ze železa, takže jde dál zase dopředu, i přes to koleno. Druhého Marika má váhe. Tak. Ale priatelia, máme tu záver a ideme spoločne sa pozrieť, ako rozhodnú bodoví rozhodcovia. Ja si myslím, že oba predvede nádherný výkon, ako ať v jednou ruku jednomu nebo druhýmu, tak musí byť oba ze svým výkonem spokojení. Jan Pajtáš, Jakub Mikula, Jarda Dubský, to sú mená, s ktorými sa už Grudka stretol a ťahal za kratší povraz. Uvidíme, ako to rozhodcovia videli v prípade Dominika Prchala, ktorý bol nesmierne aktívny. Už od prvého kola hľadal tie správne miesta, kadiaľ prechádzali tie údery. No a na tej aktivite nepodavil ani v poslednom kole. Poďme sa na to pozrieť. Vážení diváci, milí priatelia, tu v Ministry of Banská Bystrica poznáme výsledok práve tohto súboja. A víťazí roh. Modrý, 2-1 na body. Dominik Prchal! Ja som čekal, že zvednú ruku Leo Grudkovi. Samozrejme, Dominik Prchal předvedl nádherný výkon. Celý zápas tvořil, tlačil, ale ja som videl víc takových těch signifikantních úderů o Lea Grudky, ale já nejsem rozhodčí tohohle zápasu a samozřejmě ty rozhodčí sedí a vidí něco jiného než my. Dominik, ako sa cítiš? Bola toto tvoja profesionálna premiéra, zároveň rovno na DFN, rovno víťazstvo a nie nad hociakým superom. Bolo to super, fakt neskutečný. Strašne ako úspej bylo, že to domluvil. A vám všem tady. No vidím, máš tu aj nejaké katy. Máš pocit, že boli momenty, kedy ťa skutočne napríklad ohrozil? Vôbec. Jako jednou mňa trafil tam niečím, neviem. Gratulujem, každopádne, víťazstvo je tvoje, výborný výkon, budeme sa možno tešiť aj do budúcna. Uvidíme, ako ti tvoja kariéra pôjde, ale držíme ti určite palce. Ešte raz, dámy a páni, obrovský potlesk. Dominik Prchal, víťaz tohto súboja.